konečně měli svůj vysněný dům. Ale jejich dokonalý sen... Co je to tam venku? ...je ohrožen. Halo! Někdo... Vy tu bydlíte a nevíte o těch vraždách? ...jim chce vzít... Prober se! ...všechno. Daniel Craig... Rachel Weisz a Naomi Watts. Uraď se domů! V thrilleru Dům snů. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.